Máš zájem o dresy svých oblíbených fotbalových klubů? Běž na stránku goldjerseys.com, více informací najdeš v popisku videa. Takže ajoj, dneska jsem tu znovu já a dneska tady máme poněkud trochu jiné video, protože dneska to bude takový první kecací video o novém eventu, který teďka EA vydala. Jmenuje se Swap Deals, asi všichni víte, o co jde, každopádně pro někoho, kdo je nový nebo nedává prostě tolik pozor ohledně toho, co se děje ve FIFA. Včera ve středu někdy ráno vyšla taková akce, která se jmenuje Swap Deals, to znamená, že vy v celém režimu Ultimate Team sbíráte karty typu Negredo, které jsou vám v podstatě k ničemu, mají staty normálního Negreda, když se podíváme, tak a Alvaro Negredo má úplně stejné staty jako tady tento Negredo, jak vidíte, což tady ten je ten normální zlatý, a takže ta karta je v podstatě nepoužitelná, ale myslím tím ve hře samozřejmě, protože je použitelná právě do speciálních SBC v kategorii Food Swap Deals a tady je můžete vidět za 11 těchto růžových karet můžete získat například tady tu 91 Alexis Sanchez s velmi pěknými staty, za jeden tento předmět můžete získat Premium Gold Pack, potom za dva Keita Balde Dia, potom Henderson, to jsou ty horší hráči, potom další Rare Gold Pack, Koke, Dimitri Payet, už jsou docela dobří, Cazorla a potom Prime Gold Pack, ten je za 5. A za 7 je tady Zlatan Ibrahimovic, Lorenzo Insigne, Timo Werner, ten je na pravém křídle, takže bohužel docela nepoužitelná karta. Za 10 je Ultimate Pack a za 11 Luka Modrič, Carlos Tevez a právě Alexis Sanchez. Takže tohleto je to, co jej přidala. Tyhle ty růžové karty budou získávat právě v Daily Knockout turnamentech. Jeden končí dneska večer. Nevím, jestli jsem to vydal ve čtvrtek, možná už to vidíte v pátek, takže tuhletu kartu už nemáte možnost získat. Pokud jste to teda nezískali už předtím, a další knockout turnamenty jsou bez těchto pink karet až tady tento za vlastně 2 týdny, necelé za týden a půl, kde můžete získat právě Mendyho, takže Benjamin Mendy bude další, který bude získat v těchto turnamentech, no a jinak zatím nevíme, jak tyhle ty karty budou získat, bude to podle mě skrz daily objectives, nebo spíš Weekly Objectives a SBC, možná skrz Squad Battles, ale tam to úplně nevidím, myslím si, že EA bohužel Squad Battles nějak nebude, prostě už jako jim to nějak na tom nezáleží, takže si myslím, že to uvidíme hlavně ve Weekly Objectives a SBCčkách. Každopádně tohleto promo, jak ze začátku vypadalo absolutně skvěle, jak vypadalo tak, že dostaneme přesně to, co jsme chtěli, tak to tak bohužel nebude, protože tohleto promo je v podstatě úplně strašné, když se na to podíváte z detailu, tak vidíte, že je tam spousta chyb a ty si právě dneska rozebereme. Je to prostě nádherný nápad, nebo tak to spíš vypadalo. EA to myslela trochu jinak, než jsme si to my na poprvé vyložili. Komunita komunita vyžaduje od EA content a odměny za to, že pořád hrajeme prostě FIFU. Pořád prostě miliony lidí hrajou FIFU aktivně a prostě taková ta jakože hardcore komunita, ti hráči, kteří prostě mají milionové účty, nebo v mém případě měli, a tak tahle ta komunita prostě chce víc od té hry než jenom Food Champions, protože pouze z Food Champions v podstatě můžete získat nějaký dobrý packy, nějaký dobrý coiny, a Food Champions je hrozně namáhavý mod, prostě je to hrozně namáhavý na psychiku a i hlavně na čas, takže proto jsme si všichni mysleli a všichni si to tak vyložili, že i tímto Swap Deals vlastně promem se snaží jakoby vynahradit a začít naslouchat fanouškům, což byl ale omyl, protože tohleto promo bude trvat 3 týdny, za 3 týdny můžete získat 12 těch růžových hráčů a asi to vidíte, 12 růžových hráčů a za Alexise Sancheze potřebujete 11. Proč například, jenom takový příklad, proč jich nemůžeme získat 20? Dobře, nemohli bychom získat Alexise Sancheze a Modriče dohromady, ale mohli bychom získat například Alexise Sancheze, k tomu bychom si mohli vzít třeba Ibrahimoviče, což by bylo
18 a k tomu bychom si mohli vzít ještě jednoho z Baldedia, Hendersona nebo Wendela. Nechápu EA, prostě tomuhle já nerozumím a upřímně řečeno se mi to hrubě nelíbí, protože tím vlastně EA tak skrytě zamaskovala, že tenhle celý event je jenom kvůli tomu, abyste se vy každý den logli zpátky na FIFU a hráli FIFU místo ostatních her jako Fortnite, PUBG, na které teďka lidi přecházejí, protože FIFA je prostě nuda a už nikoho nebaví prostě hrát víkendovku, sedět u toho 40 zápasů nebo na počítači samozřejmě jenom 25, i tak je to hodně. Takže EA se snaží tímhletím promem dostat lidi zpátky k FIFA a aby to hráli každý den, takže jako upřímně se mi tohleto moc nelíbí, je to takový jako ochcávání fanoušků a myslím si, že tohleto promo by se dalo udělat líp, kdyby prostě jsme mohli získat Alexise Sancheze a zároveň Ibrahimoviče se Santim Cazorlou, proč ne? Jej, tyhle ty hráči prostě nezmění Food Champions, že byste šli do Food Champions a najednou, kdyby tam měl třeba Ibrahimoviče a zároveň Sancheze, tak si řeknete, oh shit, kdyby tohleto nešlo, tak prostě vyhraju a ten soupeř nemá šanci, jako tím, že nám dáte dva hráče k dispozici, aspoň dva k získání, tak by se jakoby nic nezměnilo. My bychom byli spokojenější jako komunita a na hru by to vlastně nemělo žádný velký efekt. Každopádně, jak vidíte, na počítači není ani jeden speciální Zlatan Ibrahimovič na trhu, každopádně ta jeho 89 je ve hře a upřímně, že by tady mezi nimi byl nějaký velký rozdíl, ano, ten Ibrahimovič má 70 pace, což je o 4 zvednutý a tenhle ten Ibrahimovič má o 3 nižší passing, ale upřímně řečeno nepřijde mi mezi nimi tak velký rozdíl, takže si myslím, že EA prostě mohla to udělat mnohem líp, ale no to není o tom, že oni by jakoby udělali chybu, že to udělali neúmyslně. Oni se snaží jenom získat hráče zpátky na svou stranu od Fortniteu pryč a nechtějí, aby my jsme dostávali content zadarmo, což prostě, nebo zadarmo. Ono to právě, že ani není zadarmo. Kdyby to bylo zadarmo, že musíte za tady třeba Santiago Cazorlu vyměnit, dejme tomu, já nevím, 4,84 nebo něco takového, tak to bych chápal, že můžete třeba udělat jenom jednu challenge nebo něco takového, že by to bylo nějak prostě udělaný. Ale když je to takhle, tak vy musíte získat 11 z 12 možných hráčů na to, abyste mohli vlastně získat například toho Alexise Sancheze, což je asi nejpoužitelnější hráč. Takže jej prostě klasicky ukazuje zase, že vůbec jí nezajímá komunita, že jí zajímají jenom peníze. Další chyba, která na tomhletom promuje a je obrovská, je, že prostě pokud chcete Alexise Sancheze a nejste tak dobrý ve FIFA, abyste vyhráli Daily Knockout Tournament, neboli denní vyřazovací turnaj, tak nemáte šanci, protože dneska tam byl, nebo ze středy na čtvrtek tam byl Negredo a příští týden tam bude Mendy, to znamená, že minimálně dva hráči v těch Daily Knockout Tournamentech budou, no a tím pádem přijdete o dva, pokud nejste schopný tohleto vyhrát, tím pádem budete mít jenom 10 a můžete si dovolit maximálně třeba Ibrahimoviče nebo Ultimate Pack. Mně se tohleto zase nelíbí, protože do těch Daily Knockout turnamentů teď prostě chodí lidi, kteří normálně končí Gold nebo Elite ve Food Champions a prostě stává se z toho druhý Food Champions tady z toho a přitom hrajete o kartu, kterou by měl možnost mít získat každý, protože přiznejme si to, tento Sanchez prostě není karta, která by nějak změnila hru. Ta karta je sice pěkná, to sice jo, ale na druhou stranu jsou tady u ní docela velký problémy. Když se na to podíváme, má za prvý high, což není úplně dobrý na strikerovi. Za druhý má 3 hvězdy u slabý nohy, což taky není moc dobrý. Za třetí je hodně nízký Alexis Sanchez samozřejmě. A za čtvrtý je slabý, má jenom sílu 75, takže to jsou 4 negativa na téhletý kartě, jinak je to samozřejmě pěkná karta, ale zase není to nějaká karta, která by úplně mega moc ovlivnila tu hru, že prostě, že byste si řekli, sakra, kdyby tenhle ten hráč neměl Alexise Sancheze, tak prostě vyhraju. Takže si myslím, že tohleto zase EA trošičku podělala, ale co od EA už čekat. Každopádně, co se mi zase nelíbí, další věc, která na tomhle tom promu prostě je špatně,
je, že trvá 3 týdny, za 3 týdny můžete získat 12 hráčů, to je prostě málo. A hlavně, co je na tom největší problém, tak je, že po tomto promu pravděpodobně nahned bude Team of the Season. Začne Team of the Season a tyhle ty hráči budou prostě nepoužitelní, protože jakoby budou použitelní, ale za to to prostě nestojí, za ten grind, za to, že budete se snažit prostě neskutečně moc. Pro Alexise Sancheze, kterého si potom dáte na hrot, ano, vyhrál jsem Alexise Sancheze, yes, konečně, a potom vyjde Team of the Season, já nevím, koho tam třeba dají, může to být prostě úplně random nějaký striker z Premier League a vůbec to nemusí být nějaký jakože top tier hráč, může to být třeba, já nevím, tady se na někoho podíváme, třeba Morata, pokud mu dají Team of the Season z nějakého důvodu a bude lepší než Alexis Sanchez prostě, nebo Arnautovic. Prostě tyhle ty hráči jako nebudou zas tak drazí, nebo možná Firmino je špatný příklad, ten bude asi drahý, ale prostě ty hráči nebudou tak drazí na to, abyste si je nemohli dovolit a zároveň budou lepší nebo stejní jako Sanchez, tím pádem prostě ztrácí Sanchez tu svoji jakoby hodnotu, kterou už teď moc velkou nemá, takže tohleto mi přijde jako taky špatně, prostě je vidět, že EA se vůbec s tímhletím promem nesnaží dávat nám odměnu za to, že hrajeme tu hru, ale naopak se snaží nás donutit k tomu, aby jsme tu hru hráli, nebo aspoň se do ní přihlašovali každý den, takže tohleto mi přijde, že jsou hlavní body chyb na swap deals eventu. Pokud jsem na něco zapomněl nebo s něčím nesouhlasíte, nebojte se to napsat do komentářů. Pokud chcete více videí tohoto typu, že prostě zhodnotím nějaký event nebo prostě o něčem ve FIFA budu mluvit, nezapomeňte dát like. Každopádně ode mě to pro dnešek bude všechno. Pokud ještě neodebíráte, tak určitě přihlašte odběr k tomuto kanálu. Tohle je takové netradiční video, takže pokud chcete vědět, o čem tento kanál vlastně je, tak se běžte podívat na ostatní videa. Najdete tady spoustu pack openingů, SBCček, no a v příštích měsících určitě začnu plánovat i hodně streamů a taky sestřihy z víkendových lig. Ještě předtím, než někdo napíše do komentářů, že to kopíru od Sabika, tento plán jsem měl už rok a půl, bohužel můj počítač je na to tak špatný, že prostě jak má natáčím při víkendové lize, tak se to prostě začne sekat a mě to automaticky dá obrovskou nevýhodu proti soupeři, proto to nenatáčím a mám to v plánu dělat úplně jinak než Cábik, takže prosím vás, tohleto mi tam nepište. Každopádně pro dnešek by to ode mě už bylo opravdu všechno, já se s váma loučím a huky na mato!